Když God, vážení naštěvníci, tak jsme tady zase opět v Navarově, přijeli jsme sem z Tanvaldu a těšíme se na velkou spanilou jízdu tady se všema těma cyklistama. Silnice u nás za Sudet byly krásně rovné, teďka už to není tak dobré, ale přesto si myslím, že to všichni cyklisti jako dokážou. A teď nás čeká velké zahájení, potom kopec nahoru a směrem na Tanvald a tam se zase potkáme, takže ať to frčí, jasný? Tady Ginter, který jsem tady dřív bydlel, jo? Tak se vás zdravím, kamarádi. Němec, Čiprit, křesťan, kýži, vždy by nejradši utek. A tady jsem přijechal, Slávek, z Jelení Gory, tak on vám řekne, jak jsem přijechal, jo? Na roverovi tady, že jo? Autem. Ty autem přijechal? Autem z Jelení Hory, tam stojí auto. A ty u nás se přijmrvá na pierší raz, nebo už... Pěrnýkrát jsem tu přijechal. No výborně, a máte u vás taky něco takového? No jest, ten, teraz byl poslední weekend maj. Byl tež parada retro Jelenia Hora. A ty znáš toho Cimrmana? No poznám, já to je na modernej tým horským kole jezdím s tým, bo já jsem z Jelení Hory český karpen. On to Cimrman to tu začínal, no, tak já právě. Poznám, jo, tež to je historie. Tak dobře, Slavek, tak těšíme se na cestu s Horus. Po několika letech jsem přijal pozvání od Ládi Vyhnálka, myslím, že to je skvělá akce sportovně společenského charakteru, to je nejlepší vždycky. Hospodský směje se, že mu pivo dobře pění. Polívka hřeje se, hospodský směje se, že mu pivo dobře pění. Oni tu jsou poprvé, oni jsou hrozně nervózní kluci a musí být tady v prvním čele. Já chci být první na zámku hlavně. Tak to je. První na zámku a pak už to je jedno. No, strašně nervózní, musím vyhrát, že jo? Nádherný jako každý druhej. Teď jsme na zámku v Navarově, který je překrásně k tomuto uspůsoben právě kvůli Cimrmanovi, jeho manželé Turkovi, tak to zušlechtili a jsme tomu rádi. Jsme na začátku vlastně, máme za sebou ten největší kopec, jediný, kdo to vyšlapal, jsem byl já, no ale tak to je vždycky. No a jinak si myslím, že nálada je klasicky úplně suprová. Je nás tady víc, tady přišli pánové z Jablonce, paní z Nymburka, měli jsme tady kolegu z Polska, pan Hejtman, takže máme tady sestavu teda reprezentativní. Jen ten Jára zatím chybí, ale údajně na nás čeká v Olešnici. To je dobře náhodou, že nežijem pod vodou, na vzduchu, na vzduchu. Můžem zpívat, ej kuku, zpívat i si pod vodou, nejde ani náhodou. Z hlubiny, vyšly by jen bubliny. My bychom chtěli rádi poděkovat manželům Turkovým za azyl, protože letos to bylo opět krásné, to přivítání bezvadný. Máme otevřenou kapli, jsme rádi, že jsme tady mohli zapět pár písní. Proti trudomyslnosti máme naspíváno z loňska, přidali jsme ještě jednu píseň na vzduchu, no a z Polabí, no a trošku jsme upravili texty, aby jsme to Járovi Cimrmanovi trošku taky vylepšili. Thank you.
Jsem se zúčastnil, protože už jsem to jel před rokem na dvojkole s holčičkou, ale to jsem si pořídil vysoké kolo pana Zimovčáka a baví mě takovýhle akce na kolech a rád se zúčastním. Pomůžu, podpořím a tak. Já vůbec vlastně nevím, co to je za stroj, protože ho mám půjčený a účastním se už asi možná 5. rokem a strašně se mi to líbí. Je to hezká akce, všichni takhle družej pospolu a mají smysl pro humor všichni lidi, je to hezký, takže pěkný zpestření víkendu. Já jsem tady byl před 2 rokama poprvé jako trapák na normálním kole, tak mi to bylo líto. Takže jsem si říkal, musím přijet, oni jsem to propás. Teď se mi povedlo ze Zlína urvat kolo, kamarád mi ho přivez, tak jsem tady, no, tak jsem šťastný, je to super. Na zemi, už mudlané sa zemi, vší se rybě do kůže, třeba ti to pomůže, i když si na suchu, hlavně, že si na vzduchu. Všechno, co tady trénujeme, je proto, abychom u kostela vystoupili s naším programem. Ta parta, která tady je, prostě super. Je to o lidech a ty lidi jsou perfektní. Protože my to tady máme rádi a Cibermana, to je naše srdíčková záležitost. Je to docela dobrý takový, docela to dáš na ten těžký převod. Jeli jsme z Navarova, teďka pojedeme do Tanvaldu, těším se, až nás tam uvítají a až si tam zařádíme potom s klukama. Dnešní akci vnímám skvěle, hlavně díky organizátorům. A tomu, že nám konečně vyšlo počasí, čekali jsme, že bude pršet. Tak je to skvělá jízda, kdybyste se mě ptali na startu v Navarově, tak bych vypadal o něco optimističtěji než tady. Na Vrších ve Zlaté Olešnici a taky tady přestávka, je to fajn. Myslím, že ta stará kola mají tu výhodu, že se dají do kopce i tlačit. Program teď zase máme další etapu. Etapu jedeme do Bohdalovic k myslivcům, tam máme pro ně překvapení, ale tam to je taky velmi krásná zastávka. No a pak se všechno připravuje na vrchol, což je Tanvaldský kostel. Milí lidé, právě se nacházíme v Tanvaldu, uprostřed města, přímo před kostelem svatého Františka z Assisi, kde nám vyhrává Dixielandová hudba Ove Dixie z Liberce, kluci jsou i někteří z Jablonce. Čekáme na příjezd spanilé jízdy a na příjezd pana Svěráka, kdy celá ta skupina těch spanilých jezdců nám tady před kostelem zaspívá písničky, které se pojí s divadlem Jary Cimrmana. Máme tady placky bramborové, buřty pivo limonády, děti si malují kouzelné obrázky na obličeje. Je tady divadlo Rostinováka z Prahy, malé divadlo z Malé Prahy nebo z Velké Prahy, které už má jedno představení za sebou a čeká nás další představení. A den nám krásně bude plynout až do podvečera, kdy se všichni sejdeme v místním kině Jary Cimrmana. A divadlo s panem Svěrákem v čele nám tam zahraje představení Afrika. My jsme malé divadelko Praha,
takže jsme z Prahy a hrajeme dneska takový pouliční divadlo o Kohoutkovi a Slepice a hráli jsme Krabičkovou pohádku. My tady jako každý rok jsme připravili pro děti zajímavé věci, takže máme tady výtvarnou dílničku, kde si mohou vyrobit tulipán, ušít si kočičku nebo si namalovat něco na keramický nebo dřevěný výřez. Dále si můžou vyrobit placky, potom tady máme malování na obličej a dole na sportovním hřišti jsou tři zajímavé disciplíny, je to jako i snack golf, střelba z luku a bolabol. My jako středisko volného času Tanvald, které toto akci vždy nějakým způsobem podporuje a vytváří tento program, tak v současné době už máme otevřeno asi 98% kroužků, což jsme rádi, děti se k nám vrátili v poměrně hojném počtu, takže se těšíme, že ten konec školního roku si ještě děti užijí u nás v kroužcích a zároveň se pilně připravujeme na letní tábory. Máme 7 příměstských táborů a jeden pobytový tábor. Postav jsou předu pelotonu, zapačované kolo po úrazu. Starostové. Nazdar. Všechny osady, všechny vesnice jsou zde na zrady. Ano, jsou zde již vám. Přátelé, no to je jedna z nejlepších cyklistery, kterou jsme dnes tady ještě nezažili. Je to vynikající, prapory vlají, vlajky plápolají. Přátelé, jsou zde muži, ženy, cyklojezdci, cyklojezdkyně. Je to neuvěřitelná slavnostní spanilá cyklojízda, ty drezy, ty dekolty, ty košíky. Tady slečna veze husu. A jsem rád, že můžu pozdravit 16. ročník už cyklostezky Járy Cimrmana. Dopřejte mi prosím ještě pár ročníků. Já jsem chtěla poděkovat panu Sirákovi, že vlastně kromě loňského roku s náma po všechny ročníky byl na všech spanilých jízdách, byl tu s námi. V průběhu na každém zastávce jsme trénovali tanečky i zpěvy a bylo to podle mě velice fajn. A všichni se přidávali a mám z toho velikánskou radost. Já se sem vždycky těším kvůli tomu, že tady lidi mají takovou vstřícnou dobrou náladu. Nejen, že mě vítají srdečně, ale i mezi sebou. Berou to jako svátek. A já jsem rád, že už to má 16 ročníků. A chtěl bych se dožít toho 20. aspoň. Spolupracujeme s městem Tanvald a na té akci se podílí hodně lidí. Každý dělá něco a vždycky je nejtěžší se takzvaně skoordinovat a domluvit se, prostě jak, aby to všechno klaplo. Ale u takové akce dost často ne všechno úplně klapne, třeba dneska jsme zmokli hodně, něco se zdrželo, takže pak jako umět i improvizovat je důležitý. Samozřejmě jsem nadšený z toho, že se jako každý rok tady objevil pan Svěrák, nebylo to úplně jisté a už nám průběh hlásili, že je tady a že se těší na nás, takže o to víc nás to pozbudilo v té dojíždce sem, pro ten kopec závěrečný stoupání je mučedné, ale je to krásné. Polární noc má zvláštní moc. Každého přepadne smutek, Němec i Blik, křesťanky žen, každý by nejradši utek. Na kole Cimrmance liptákovem řítí, paní Valdané křičí, Láďovcem tě mítí. Myslím, že to bylo nádherný, po té loňské takové trošku depresi a potom blázinci, který tady byl, tak si myslím, že si to všichni užili, že se všichni na to těšili. Jsem rád, že přijeli i kamarádi z jiných zase měst, a protože to bylo v sobotu, takže to mělo zas trošku jiný rozměr. A užili jsme si to opravdu líp, protože bylo daleko víc času na všechno. Takže jsme nespěchali, fakt jsme tak v klídku si mohli poeticky pohovořit, pospívat, pojezdit, takže moc pěkný. No. Pro mě jeden z nejlepších ročníků. Já jsem nadšený, že ta parta naše je stála. Bohužel nás v minulosti pár lidí opustilo, jako Jirka Plešingru, Vašek Kotek, ale tak to prostě je, ale oni s náma žijou dál, oni jsou nad náma, kontrolují nás a my prostě si to hlídáme, abychom je nesklamali, protože oni to založili, oni to provázeli dlouhou dobu a my v tom budeme pokračovat a věřím tomu, že i po nás, protože jede s náma plno mladých. Spanilá jízda není o jednom, dvou lidech,
ale je to o nás všech a o tom, o té pohodě, která tady je. Je vidět, že ty lidi se na to těšili, i ten sobotní termín je dobrý. Takže zase přijeli kamarádi, kteří by jinak prostě v neděli nepřišli, takže pro mě fakt neskutečný, nádherný. Letošek byl takový zvláštní, netradiční, takový zajímavý ročník, protože pořád ještě jsme pod vlivem těch událostí s COVID-19, takže jsme do poslední chvíle nevěděli, jak vlastně ta akce bude vypadat. Jak už jsem říkala, je důležitý umění improvizace. Takže je to taková trošku euforie, že se vůbec taková akce uskutečnila, že za náma přijel pan Svěrák, takže si myslím, že jsme spokojení a šťastní, že jsme ji realizovali. My jsme původně nevysleli, že vůbec budeme hrát a najednou se to událo tak, že Afrika se bude letos hrát večer, dneska je sobota. Dneska tady zahrajeme cestovatelskou hru Jary Cibrmana Afrika, která byla objevena nedaleko, a to v Železném Brodě, kde ji našel místní ochotnický soubor. Bratře, všichni cítíme, že je něco mezi nebem a zemí, co člověk není s to pouhým rozumem pojmout. Cyrile, to jsem ti chtěl říct, nejsi briefingový typ. Jakmile já vyhlásím briefing, ty budeš. Dneska nám to podařilo úplně nejlépe ze všech, ale pokaždé to bylo nejlepší, takže teďka to bude super nejlepší a příští rok si myslím, že to bude zase super, super nejlepší. Tak to prostě je. My to neustále si užíváme tak, jak užíváme, ale myslím si, že to nějak nehrajeme. Prostě je to spontánní, je to krásný a bude to žít dál. Přátelé, dnešní setkání Járy Cimrmana a spanělé jízdy s doprovodným programem se opravdu vydařilo. Počítali jsme zde speciální komisí počet lidí, počet návštěvníků, je to přesně 4990. Takže v této době je všechno ideální. Přeju vám hodně štěstí a zdraví. Takže jsem šťastná, že vlastně před těma 16 lety, nebo spíš možná 17 lety, vznikl tenhle nápad. Bylo nás na to víc, bylo toho Jirka Plešinger ze Zlaté Olešnice, Lída Abrahamová z Tanvaldu, bylo nás ještě víc a že jsme dokázali tuhle myšlenku dát dohromady a držet jí. So lady begin to me, I am so awfully misunderstood. So lady be good, lady be good to me.
chtěla vás uvítat, vaši žáci, kteří letos opouštíte vaši první alma mater, a samozřejmě tam i všechny ostatní příbuzné, nebudeme to zdržovat nějakým jmenováním. Já bych chtěla vám popřát, protože si rozběhnete do světa tímto okamžikem právě, tak bych vám chtěla popřát, abyste si vyzvolili opravdu to, co vás baví, abyste rádi chodili do té vaší další alma mater, aby se vám tam líbilo a aby vám to hodně do života přineslo. Pokud se mýlíte ve výběru, nebojte, to se všecko dá spravit. A protože nám vlastně vylítáte z Desné, tak jsme si pro vás připravili takový balíček, abyste na Desnou nezapomněli. Máte v tom přívěse se s Desnou, máte v tom i trošku sladkosti, je tam čokoládička, podvázkem Desnou, a tuška, kde psáte poznámky do těch vašich nových sešitů. Takže dáme slovo další, protože přišlo, podívejte se, kolik lidí vás přišlo pozdravit, kolik lidí vám přišlo jak jeho přát určitě všechno dobré do života. Takže myslím, že začneme panem. Včera do nádvým očkování a bohužel dostal řeknutu přednost, že mimo zemře. Takže my jsme tady teda domluvili původně, že stejně chtějeme všichni tři s radním zpravovali. Dneska jsme tady jenom vedou, takže budeme se, protože toho bohužel se nestalo dělat. Bylo zvykem, že starosta tady byl pravidelně, tak doufujeme, že příští rok bude situace jiná, že se tady stejnou zase v tom trošku jako vždycky. Co se týče, jako teď budu říkat vás, žáků, kteří teď končíte, končíte nějakou etapu, která byla, budu říkat, pro vás třeba pro některý složitá, na druhou stranu jste byli nějakým kolektivem, na který jste si zvykli, teď před váma už je nějaký další krok, budete na různý střední školy, na všechny odbory, jsou maturitovány, kam kdo prostě teď z vás odejde. Všem přeju, aby se vám dařilo, abyste stoupili do toho života tou správnou nohou, teď už je na tom hodně záleží. Je pravdou, že v životě vždycky záleží na těch známkách, ale potom si v životě můžete poradit ten daný okamžik. Takže o tom byste si měli vždycky poradit a dařilo se vám. Jinak samozřejmě velký dík patří pedagogům učitelům, ten rok byl nestandardní, byl hrozně složitý pro všechny. Samozřejmě, že nám to kvalitě výuky z hlediska, jak by to obsahu to zanechalo, nějaké následky, ale i přesto jste z toho, kdo říkat, by dostali všichni dobře. Takže učitelům, pedagogům, kteří na tom se nejedná o pedagogy, který měli vás, ale i další, patří velké poděkování. Takže všem přeju, aby se vám v tom dalším životě dařilo. Rodiče, prosím, ať se obrněj trpělivosti, že tyhle roky jsou takový složitější, děti odcházejí z domova, je to všechno se na pohybu, už nejste pod takovým dozorem, tak ale říkám, abyste i vy sami se nad tím zamysleli a prosím vás na odpovědnost. Pěkný chování vůči rodičům, ještě pořád jako na vás mám nějaký dosah a samozřejmě všichni to s vámi myslí dobře. Tak to je se všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji. Tak já jenom vás můžu taky pozdrav do pana starosty, když se jdeme na tom mít můj šmou. Já si trošku slyším. Chci vám poděkovat, že jste si vybrali Desenskou školu a popřát vám hodně štěstí na další štaci vaší. A ať nezapomenete na Desenskou školu, co jste se tady naučili. Hodně štěstí, jak se vám daří, ale co bych měl. Já bych si vás začít pozdravit vaše paní učitelky, které vlastně vás přivítali do školy. No, já myslím, že všechno už bylo řečeno. Dostali jste rady, dostali jste přání a my také s paní učitelkou už na vás koukáme, tak jsme si říkali, a vzpomínáme si na vás, jak strašně rychle to uteklo, že jo? Jak si nikdy nezapomenu na první den, Beatko. Poprvé setkala se jménem Beata, ptala jsem se, jak ti doma říkám, že tam maminka sluníčko dva. To se asi nedá zapomenout, takže to bylo krásný. Já nevím už, co vám mám říct. Přišli jste nám jako malé děti a odcházíte jako slečny a mladí muži. Moc vám to sluší. Tak vám přejeme, ať na té další cestě potkáváte jenom samé přátelé
a hodné lidi, kteří vás povedou tím životem dál. Že nejenom vzdělání, ale i ty vztahy jsou důležité. Ale všechno vejde děti. A že to všechno nebude jednoduchý, že jo? Taky nějaký mráčky tam byly, viď Matěj? Co? Nějaký slzy, holky. Slzičky kvůli známkám. To je zbytečné. Ale zůstaly vám ty slzičky, že? Já jsem to viděla včera. Ať se vám splní. Ať se vám všechno splní. A máte se moc dobře. A nezapomeňte, kam se máte vždycky vrátit, když bude zlé. Víte kam? Tak vám přeji všechno nejlepší. Tak to začíná. Tak já moc děkuji, paní učitelka. Vlastně to byl jejich nápad. My jsme posunuli ten čas, protože vlastně paní učitelky zase přání, že by se rádi s vámi rozloučili a vlastně nám vznikl nápad, že už od teď to bude takový přelom a budeme to posouvat každý rok na tu 9. hodinu. Právě proto, aby se s námi mohli rozloučit i paní učitelky z prvního stupně, který to jinak nemohli stihnout, protože rozdávali vysvědčení ve své třídě. Takže já jim moc krát děkuju vlastně i za ten nápad, že to takhle by bylo, nás to nenapadlo. Takže paní učitelky opravdu se tady chtěli rozloučit a nejenom oni. Když se rozhodnete, tak se s vámi přišlo rozloučit spousta učitelů z druhého stupně. Takže kromě rodičů, které ještě jednou vítám a děkuji, že jste přišli, tak jsem ráda, že přišli i ostatní se s vámi rozloučit. No já jsem včera šerpovala předškoláky na školáky, tak to byl trošku jiný pohled než teď na vás. Už jste prostě skoro dospělí lidi, jste krásně oblečení, takže jste si vzali k srdci to, co jsme vám říkali, sluší vám to moc. Nebudu dlouho řečnit. Přeju si, aby jste si vybrali dobře, tak jak již bylo řečeno, několikrát jsme to spolu probírali. A hlavně, abyste na naši školu nezapomněli a abyste jste tam vždycky vítáni. Vždycky budeme rádi, když se na nás přijdete podívat a hrozně jsme rádi, když víme, kam ta vaše cesta spěje dál. Takže já vám přeju hodně štěstí a určitě se zastavte a přijďte. Tak máma, táta, tak. Já bych vás chtěla všichni přivítat, jsem velmi ráda, že jste přišli i rodiče. Takže bych začala u nich. Já bych vám ráda poděkovala za to, jak jste své děti vychovali, za to, že jsem s nimi mohla strávit 4 roky svého profesního života. Byli skvělí a i vy vlastně jste se ke mně vždycky chovali tak, že jsem mohla se věnovat své práci a nemusela jsem řešit moc věci, které se dějí občas kolem toho vyučování a kolem té školy, takže za to vám moc krát děkuju. Pak bych samozřejmě chtěla i poděkovat vedení školy, protože vždy a kolegům a kolegyním vždy, když bylo potřeba a něco jsem potřebovala, něco je požádala, tak mi vždycky pomohli. A teď k vám, že vy jste tu dnes nejdůležitější. Chtěla bych vám popřát hlavně úspěch do života. Nemyslím tím, abyste se stali prezidenty nebo supařky, ale aby vás v životě doprovázelo štěstí, abyste dělali to, co vás opravdu baví. Samozřejmě, že to nebude zadarmo, je potřeba, abyste tvrdě pracovali, abyste samozřejmě dělali chyby, protože když děláte chyby, tak to znamená, že se o něco pokoušíte a chcete něčeho dosáhnout. Pevně věřím, že jste se něco od nás naučili, protože já jsem se od vás také naučila spoustu věcí. A dám vám jeden takový domácí úkol, abyste pochopili, a je poslední, co jsem vám vlastně tím chtěla říct. Až přijdete domů, protože nevím, co si zapamatujete tady z těch proslovů, tak si do Google zadejte svět patří těm a zbytek vám vyjede sám. To je takový vzkaz do života. A ještě jedna věc, my učitelé, vám vlastně můžeme otevřít cestu, ale do ní si už musíte každý vstoupit sám. Byly to krásné 4 roky a musím říct, že mi budete chybět. Děkuji. Teď bychom přistoupili teda k předávání vysvědčení. Já ještě, abyste tak úplně nezapomněli na mě, tak jsem vám tady něco na památku vytvořila každému. Takže až dostanete se na dno toho šálku, který ode mě dostanete,
tak tam uvidíte a zazpomínáte, do jaké školy jste chodili, a ještě budu ráda, když si na mě někdy občas vzpomenete, když budete mít nějaký sraz, tak se ráda přijdu na nás podívat. Mějte se krásně. Tak a bych začala s Honzou Bambusem. Thank you.
Další Michalce. Vyčeřívala.
Hendrichová. Vaším věcí, ale většinou to je klasická porada, bude to tam dlouho.
Cítím se natěšený, že prostě chcete jít domů, tak jako já v pátek budu před dovolenou, už natěšené pobědě, budeme se bránit s tím, že budu mít dovolenou, tak vás nebudeme zdržovat. Jenom jsem vám chtěl poděkovat, protože ten rok byl opravdu nestandardní, museli jste to všechno zvládnout, online výuky, problémy, které byly, upořádali jste se s tím moc dobře, tak to vidíme my jako zřizovatelé, za to vám všem chceme poděkovat. Jsem rád, že i přesto, že jste větší kolektiv a ty problémy ve větších kolektivech jakoby vznikají, když vám to kolektivní problém nějaký stavují, a že se vám to podaří za tím vybalancovat, řekl bych, že jako je to dobrý a že to funguje. Takže za mě patří vám všem dík. Jinak se vám říct, že my jako zřizovatelé samozřejmě nechceme jenom mluvit o tom, že se vás vážíme, to je jasný, ale protože my právě chceme ty investice se do té školy směřovat tak jako v minulých letech, čili zase budeme počas prázdniny dělat jedno patro. Je to už tak, že už máme všechny zakázky, už všechno domluveno, všechno prostě mělo klapnout. Potom následně jsme zažádali o to, vlastně tomu se spolupracovat s paní ředitelem a s paní zástupní. To se týká těch projektových možností, dáte dvě třídy, ale i formu učebnu. To znamená, všechno tohle bychom chtěli samozřejmě realizovat. A teď budeme v nejbližších dnech začínat rekonstrukci tady toho obalu, který využíváte taky. Potom jsou samozřejmě provozní věci, s tím tady nemá cenu potřebovat, protože vznikne ad hoc nějaký problém, který řešíme okamžitě. Jsem rád, že se scházíme pravidelně paní ředitelkou, zástupkyní nebo s oběma, anebo i s vedoucí z mateřské školy podle situace, a že jsme schopni ty věci okamžitě řešit, což si jakoby cením. A mě nevadí, když někdo něco chce, když je to jakoby pro dobrou věc, tak říkám, čím ho už tím být, když se pořád něco zlepšuje. Takže takhle. A to je asi všechno. Prosím vás, my jsme tady, nebudu vám to tady rozdávat jako dětem, ale máte tady takovou čokoládu velkou. Třeba teď máte pocit, že ji nepotřebujete, ale přijdete a první výuky zjistíte, že vlastně vy to sladký potřebujete, chcete se nějak sklidnit. Však ji zavřete do stolku a zvlášť si myslím, že ji vytáhnete potom. No. Takže to je zase všechno. Jsou dolena do příští. Takže říkám, cáhli na vás, ale to potom budete zvládat. No a ještě podělám. No já si teda můžu, mě to teda moc nejde v mnoha šlerkách, ale... Chtěl bych vám poděkovat nejen za všechny, ale i za svou dceru, že jste mě tady takhle vychovali a připravili jste mě na další štaci. Moc děkuji. Takže moc děkujeme.
Zejména u nemocniční techniky je třeba dbát na to, aby odpovídala dnešním standardům. Krajská nemocnice Liberec se proto snaží průběžně investovat do nové. Naposledy pořídila moderní CT přístroj. Ono dokonce musíme investovat takhle pravidelně, protože my nesmíme mít žádný z těch přístrojů starší 8 let, alespoň jeden z nich vždycky musí být mladší a je to požadavek společnosti radiologické a v podstatě i ministerstva. To znamená, je potřeba ty přístroje udržovat. Ten přístroj je pavilonu chirurgických oborů. Nemocnice takhle velikosti by těch přístrojů CT měla mít několik a samozřejmě jako nabízí se tady široký spektrum použití, tak jak ty CTčka mají. To znamená úrazy, cévní onemocnění, nádorový onemocnění. Moderní CT přístroj má hned celou řadu výhod. Oproti tomu starému spíše umožňuje rychlejší vyšetření a vyšetření s výrazným snížením dávky pro pacienta, což znamená, že my šetříme zdraví toho pacienta a snažíme se o to, aby pacient dostal co nejmenší dávku radioaktivního záření. A to je ta největší výhoda. To, že ten přístroj je rychlejší, že toho pacienta jsme schopni vyšetřit o něco rychleji, je samozřejmě další výhodou. Součástí nového CT přístroje je také nejmodernější software, který lékařům výrazně ulehčí práci. Náklady na pořízení přístroje uhradila nemocnice ze svého rozpočtu. Cena tohohle z toho přístroje vyšla na cirka 17 milionů korun, včetně DPH. V tuhle chvíli jsme to zatím dělali z našeho rozpočtu a o dotaci se pokoušíme žádat zpětně v rámci programu REACT. Průměrná obnova je vždycky po nějakých 10 letech. V tomto případě to byla výjimka, protože my jsme v průběhu jeho životnosti udělali jeden upgrade. Původní CT přístroj sloužil radiodiagnostickému oddělení krajské nemocnice Liberec 15 let. Hana Klaciková, televize RTM+. Studenti střední školy na bojišti v Liberci se v rámci vzdělávání zaměřují zejména na opravu automobilů. Poslední roky ale jejich výuku výrazně ovlivňuje i nárůst elektromobility, proto škola pořídila nové vozidlo. Ten školní vozový park jsme rozšířili o elektromobil Citygo, který jsme pořídili z projektu NAKAP 2 z krajského úřadu. V tuto chvíli my nemůžeme dělat, že elektromobilita neexistuje. A učit žáky elektromobilitu z obrázku je asi trošku špatná záležitost. Jsme velice rádi, protože, jak samozřejmě víte, tak my vychováváme automechaniky a hlavně autoelektrikáře. Elektromobilita, co se týče dopravních prostředků, má velkou budoucnost. Vidíte, že kolem nás teď je to velice aktuální téma a samozřejmě i ti žáci se s ním budou setkávat nejenom z pozice autoelektrikáře nebo automechanika, to znamená jako opraváři, ale i jako řidiči. Elektroauto ale nebude sloužit jen školnímu personálu. Slouží zároveň pro výuku žáků v odborném výcviku a teorii, ale současně máme ho postavené na pedálech, to znamená slouží i jako vozidlo pro výuku v řízení. To vozidlo je určeno k tomu, aby se s ním svezl v té autoškole každý z našich žáků, který má tu autoškolu v rámci výuky povinnou. Střední škola a mateřská škola na bojišti měla ve svém školním vozovém parku hned několik vozů. Elektroautomobil jim doposud chyběl. Máme motocykly různých kubatur, respektive všech kubatur, a máme osobní automobily, nákladní automobily, přívěze nákladní automobil a děláme i autobus. Dosavadní počet vozů je pro školu prý zatím dostačující. V blízké době tedy žádné další vozidlo na elektropohon pořídit neplánuje. Hana Klaciková, televize RTM+. Rohanské stezky je mladý závod, který Lomnice nad Popelkou poprvé uspořádala v roce 2019. Na jeho organizaci se podílí s lyžařským sportovním klubem. Tím hlavním mozkem toho závodu jsou ty dobrovolníci a ty bajkeři okolo Michala Vláška a jeho sestry Lucky Hamanové. To jsou vlastně ten motor a ty, kteří to celé vymysleli. Z účastníků třeba na startu máme Sandru Šicovou, to je reprezentantka v běžeckém lyžování. Z dalších zajímavých účastníků je Michal Štantejský, který je reprezentantem vesky alpinismu. Rohanské stezky přilákaly děti i dospělé. Zkrátka všechny milovníky cyklistiky a adrenalinu. Závod byl krásný, počasí bylo super, akorát si myslím, začátek hodně těžký. Myslím si, jelo se strašně rychle, pak už se to nějak roztrhalo a jelo se dobře. Jako blá to moc nebylo, kromě teda asi jedný kaluže ohromný, kde jsme to všichni odnesli. Říkám na to, že to byl těžký závod, hlavně do kopce. Kopce byly zrovna dneska takový těžký pro mě, i z kopce byly tam krásný technický traily. To teda děkuji moc pořadatům, hlavně Michalu Vláškovi,
Moc děkuji za závod, krásný závod dneska. Bylo to pro náročný, bahno bylo. Šel jsem s tím, že tady bahno bude, takže čekal jsem to, ale nějaký místa byly opravdu až moc bahna, takže některé místa mě hodně překvapily. Bylo to hezký, já jsem teda měl defekt a vlastně ještě jednou jsem zabloudil, takže to bylo taky těžší, ale naštěstí to klaplo, no. A řekl bych, že to bylo víc mokrý. Absolutní vítěz, Matouš Kozák! Ten závod by nám měl pomoci zpropagovat terénní cyklistiku okolo Lomnice nad Popelkou, protože si myslíme, že tady ty terény jsou velmi atraktivní. Záměrem města totiž je vybudovat v oboře a možná i okolo hory Tábor singletrackové tratě a vytvořit jakýsi areál. Martina Škrabálková, televize RTM+. Krásný den, je tu středa a my vám přinášíme další informace z dění v Libereckém kraji. Tentokrát se budeme podrobněji věnovat školnímu statku ve Frýdlantu. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Školní statek ve Frýdlantu byl postavený v roce 1722. Příští rok tedy oslaví významné jubileum. Založený byl jako zámecký hospodářský dvůr a od konce druhé světové války funguje jako školské zařízení. Má za sebou velice nalehká léta. V zásadě se do něj téměř 40 let neinvestovalo a teď jsme moc rádi, že Liberecký kraj vlastně rozhodl, že se bude transformovat školní statek ze společnosti s ručením omezením na příspěvkovou organizaci
a bylo rozhodnuto o tom, že tady v této úžasném areálu vznikne hypologické centrum Krajského ředitelství policie České republiky a vlastně se tady začnou budovat i nové dílny pro dva obory Frýdlantské střední školy, a to je pro lesnického mechanizátora a pro zpracovatele dřeva. Jsem rád, že po mnoha letech úvah a ideí konečně máme hmatatelné výsledky, a proto jsme se tady i dneska sešli a ta obnova bude mít obrovský tempo a bude to ve vysoké kvalitě a bude to přínos pro všechny, jak pro statek, tak pro policii České republiky, tak i pro tu střední školu hospodářskou a lesnickou. Stavbu chce Liberecký kraj zahájit příští rok, tedy na 300. výročí otevření statku. Hypologické centrum i nové dílny by měly začít fungovat o rok později. Nezbytné je co nejdříve odstranit ekologickou zátěž, kterou představují odpady, dále opravit budovy tak, aby neohrožovaly studenty, a rekonstruovat vodovodní řad, který je už neopravitelný. Náklady na rekonstrukci části areálu vyjdou na zhruba 100 milionů korun. Přes 70 milionů bude stát hypologické centrum a asi 20 nové dílny. A kde se vlastně vzala myšlenka vybudovat na statku zázemí oddělení služební hypologie policie České republiky? Ten nápad vlastně měl bývalý krajský ředitel policie pan plukovník Husák, který nás s tím seznámil už v roce 2018, nejdřív samozřejmě krajskou samosprávu pana hejtmana a potom i ne ve funkci starosty Frýdlantu. Nám se ten záměr velice líbil, protože ta jízdní policie tady bude mít několik významů. Samozřejmě první je ochrana bezpečí a pocit bezpečí obyvatel tady na Frýdlantsku. Pak je to vlastně celokrajská působnost, nejenom teda na území Libereckého kraje, ale i působnost na území Ústeckého kraje, ta předurčenost. Pak je to spolupráce při praktickém vyučování žáků místní školy, nejenom teda zemědělských oborů, ale i třeba obchodní akademie. No a pak je to atraktivita, protože tady vlastně kousíček od nás je krásný areál státního hradu a zámku, tak si myslím, že ta genia locí a koně vlastně k tomu bývalému panskému majetku trošku patří. Je to historicky věc, která do toho frýdlantského výběžku patří. No a z toho bezpečnostního hlediska samozřejmě tady máme státní hranici s Polskem, Německem, Cháko, Jizerské hory, no a samozřejmě Liberec a velké aglomerace, kde určitě ten hypologický oddíl bude velkým přínosem. Vzhledem k tomu, že se v Liberci a Jablonci nad Nisou hraje prvoligový fotbal, budou policisté na koních nasazováni i jako dohled při rizikových utkáních. Působit budou i v oblastech Krkonošského národního parku a chráněné krajinné oblasti Jizerské hory, Český ráj nebo Máchův kraj. V hypologickém centru bude sloužit celkem 10 policistů. Práci tu samozřejmě najdou i ošetřovatelé koní a chybět nebude ani ekonom. Do budoucna počítáme s tím, že tady bude stav 6 až 8 koní. Já tady můžu říct teďka takovou novinku. Určitě v letošním roce tady budou 3 koně, nebo možná na začátku příštího roku. Vím, že 2 budou určitě z kladrub a 1 nákup je asi z ciziny, ale to ještě není úplně jasné. Přestože je oddělení teprve ve fázi vzniku, už teď se hlásí první policisté, kteří by na statku chtěli sloužit. Prý jsou to především ženy. Máme policisty, kteří se hypologii věnují, takže tam jsme jako oslovili nejdřív tyto naše kolegy, ale hlásí se i lidé přímo do policie, že by měli zájem o tuto službu při jízdě na koních nebo při službě na koni. A jaké výhody přinese rekonstrukce části areálu škole? Největší přínos pro školu bude v rámci kooperace policie a škola, v rámci konání praxí a v rámci tvorby komodit pro krmení těch koní, to znamená seno, sláma, mrkev, oves, řepa. To všechno ti studenti budou sami vyrábět a dodávat přímo pro ty policejní koně. Počet studentů je neustále narůstající v rámci toho, jak vlastně už my spolupracujeme se školou, takže studenti budou chodit z oboru farmář, zemědělec, farmář a veterinář, agropodnikatel, obchodní karmě, takže těch studentů tady bude k pomoci té policie obrovské množství, takže každý se tady najde svoje. A to byla už opravdu poslední informace. Děkujeme vám za pozornost a že jste s námi. Přeji vám klidné letní dny a za týden jsme tu zas s novinkami z Libereckého kraje. We'll be right back.
atrium Muzea Českého ráje v Turnově hostilo v úterý slavnostní sešlost. Šlo o udělování medailí starosty města za rok 2020. Běžně se tato akce koná v rámci Večera města. Pandemie ji ale odsunula až na letošní léto. Cílem je především to, abychom ukázali těm ostatním určité příklady, které by bylo hezké, kdyby se začaly v tom městě opakovat. Aby někteří lidé, kteří dělají něco navíc, nedělají tu práci jenom to, co musí nebo co mají v rámci své pracovní náplně, ale přidávají k tomu nějakou nadstavbu, něco to cenné, to něco navíc, tak aby jsme na ně upozornili, aby jsme dali ostatním příklady a samozřejmě, abychom těm lidem, kteří takovou věc dělají, dělají třeba dlouhodobě, tak aby jsme dali najevo, že si toho město všimlo a že si toho cení. Za rok 2020 ocenil starosta Turnova celkem 5 lidí. Ocenění si převzali 4 ženy a 1 muž. Důležité je pak určitě podotknout, že se nejednalo pouze o občany Turnova, ale obyvatele v rámci celého regionu. Ocenění má pro mě význam velký. Jednak to garantuje tu akci, za který jsem to ocenění dostala. A třeba to i někoho namotivuje a přijde na ten stromeček splněných přání. Mě ocenění těší, ale já jsem ho dostal za to, že spolupracuju s ostatními školami a bez těch dobrých a aktivních spolupracovníků ve školách, ostatně jsem to tady řekl i na tom vystoupení, bych to nemohl dělat. Ocenění mě velmi potěšilo, bylo mi velkou ctí ho dostat, protože to je velké vyznamenání a ocenění za práci. Rozhodně mě to překvapilo, protože jsem se nikdy nehlásila k nějakým význačným lidem. I když kam čert nemůže srtí bábu, takže jako ta bába jsem byla leckde. A udělalo mi to velikou radost, musím říct. Poslední oceněnou byla Hana Musilová, a to za neúnavnou a usilovnou práci, která bývá často opomíjena. Tato dáma se stará o čistotu centra Turnova. Sama prozradila, že má odpracovaných úctyhodných 30 000 hodin. Medaile starosty za rok 2021 by se pak měly udělovat také letos. Pokud to aktuální situace dovolí, mělo by to být v říjnu. Martina Škrabálková, televize RTM+. V Chrastavě přebírali žáci 9. tříd základní školy své vysvědčení během slavnostního obřadu. Ten pro ně město chystá každoročně. My už řadu let to děláme takto slavnostně, protože si myslíme, že ten slavnostní okamžik k tomu patří. Ne na středních školách, ale už i na základních školách je pěkné, když to rozloučení se školní docházkou je prostě uděláno ve slavnostním rázu. Děti si to cení a jejich rodiče též. My se domníváme, že žáci si školy a třídy užili za těch 9 let více než dost, a tak jsme jim chtěli připravit i trošku slavnostnější prostředí a dává tomu loučení takový akcent. Kromě vysvědčení si žáci mohli odnést také ročenky. Ty jim mají v budoucnu posloužit především jako vzpomínka na jejich školní léta. Ročenky hlavně ocení po několika letech, při jejich setkání třeba po 5, po 10 letech a více. Mají svou podobiznu, mají tam různé momentky. Je i hezké to, že my vždy tuhle jednu ročenku archivujeme, takže za takových skoro 20 let máme i podoby těch žáků v našem archivu. Pro všechny žáky tento den znamená také konec školní docházky v Chrastavě. Střední škola to totiž žádná není. Starosta ale doufá, že se sem žáci po studiích zase vrátí. Je prostě nezapomíná, odkud pochází a se sem vždycky rádi vraceli. Budou tu jednou žít jako dospělí lidé, aby s tím městem Chrastava žili nejen po tu dobu, co žili jako školáci, ale i v budoucnu jako prostě občané města. Každý září jsme se mohli za sebou vrátit, že jsme se od sebe odpočinuli, ale teď už to půjdeme každý jinam a je to takový smutný. Já půjdu na střední hotelovou školu. S lidma nemá problém mluvit, ani se nějak vyjádřit třeba svůj názor, tak proč zrovna takhle ne? My se jako rozcházíme jako třída, už se nebudeme vídat každý den. Je to takový smutnější, no. Na pedagogickou školu a pak bych chtěla do školky, do mateřské. Protože mám ráda malé děti a myslím si, že jsem společenská. Bylo to slavnostnější, jak jste říkala, a pro někoho dojemnější. Půjdu na gymnázium FX Šáldy v Liberci. Měla jsem i sami jedničky, takže snad se mi bude dařit. Během obřadu se město i škola rozloučilo celkem se 3 třídami deváťáků a všemu byly přítomni samozřejmě i jejich rodiče. Aneta Punčuchářová, televize RTM+.
Dětských pacientů s nástupem letních prázdnin většinou přibývá. Úrazům, ke kterým dochází, by přitom šlo ale snadno předejít. Nejčastějšími úrazy u dětí, se kterými se tady setkáváme, jsou pády z různých dopravních prostředků. Padají z koloběžek, z kol, takže určitě, aby měli ochranu hlavičky, helmy, aby měli dozor, aby se nedostali do střetu s nějakým jiným dopravním prostředkem. A pak jsou to trampolíny a ty následky jsou nepěkné. Od té doby, co se dostali do každé rodiny, domácnosti, hospody, tak traumatologie přepisuje učebnice, protože těch úrazů je hodně a většina z nich končí operačním řešením. K častému zranění ale dochází také u vody anebo důsledkem teplého počasí. Ať už tím, že děti zůstávají dlouho na sluníčku, dlouho ve vedru, přestože jsou třeba ve vodě, tak málo pijou, jsou přehřáté, dehydrované, mají nedostatek tekutin, anebo když dlouho s rodiči cestují autem, tak vlastně tam je nebezpečí toho přehřátí spojené s tím pobytem v tom vyhřátém autě. Ostatně v autě by děti bez dozoru neměly zůstávat vůbec. Hrozí jim to totiž smrtelné nebezpečí. A jak přehřátí vlastně předcházet? Pobyt ve stínu, časté chlazení, doplňovat tekutiny ovocnými šťávami nebo ovocem, jako u dospělých lidí, pokrývka hlavy, krytí v nejcitlivějších nebo nejvíce exponovaných částí těla, aby nedošlo ke spáleninám nebo k úžehu. Při pobytu na sluníčku je samozřejmé děti také mazat. A to krémy jim určené a s nejvyšším faktorem. Pokud k přehřátí ale přeci jen dojde, měli bychom se zachovat následovně. Pokud mají příznaky toho úžehu nebo úpalu, tak potom třeba i zvrací. Takže dávat tekutiny po malých dávkách, chladné, aby to ty děti v sobě udržely, odpočívat, sledovat a pokud nastanou nějaké vážnější komplikace typu, že nastanou horečky, tak samozřejmě podávat léky proti horečkám. Pokud zmíněné možnosti vyčerpáte a už si nebudete vědět rady, pak je samozřejmě na čase navštívit lékaře. Aneta Punčuchářová, televize RTM+. Zase den. Také se k vám někdy nedostaly důležité informace, nebo jste přeslechli obecní hlášení? Rychlé varování při nečekaných událostech přitom není jednoduché. Na tento problém ale existuje řešení. Mobilní rozhlas. Díky mobilnímu rozhlasu budete mít informace z vaší obce nebo města vždy po ruce. A důležitá upozornění dostanete včas přímo do vašeho telefonu. Navíc si sami zvolíte, jaké informace vás zajímají. S mobilním rozhlasem vás zkrátka nic nepřekvapí. A šmejdi, ti se vám příště raději vyhnou. Díky aplikaci navíc můžete snadno komunikovat také vy. Například upozornit vedení města na závady ve vašem okolí. Navštivte mobilnirozhlas.cz a zjistěte, jestli pomáhá už i u vás.
Krásný den, milí diváci. Další týden je za námi a já vám přináším pravidelnou dávku informací z Liberce. Společně tentokrát nahlédneme do dopravního podniku měst Liberce a Jablonce nad Nisou. Podíváme se, kde ve městě přibyla parkovací místa a nakonec pro vás mám menší překvapení. Areál dopravního podniku měst Liberce a Jablonce nad Nisou prošel nedávno velkou obnovou. Na úpravy čekal už delší dobu. V garážích dopravního podniku na Františkově se neinvestovalo poslední 40 let. My jsme už minulý rok přistoupili k tomu, že jsme jaksi dramaticky opravili povrchy. Tady to byl jeden takový jako velký tankodrom. A tento rok jsme se rozhodli pořídit vlastní plnící stanici na CNG a s tím i souvisí jaksi rozsáhlá úprava a oprava okolních prostor. Jsme vlastně tady udělali tu plničku, kolem toho jsme udělali nové zpevněné plochy, udělali jsme velkou retenční nádrž na dešťovou vodu, kterou zadržujeme, aby nám neotekla do kanálu, a udělali jsme tady krásné parkoviště z pravé liberecké dlažby. To jsou opravdu pěkné kostky po Němcích ještě, které jsou vlastně znovu použité, a je tam kus dobrého řemesla, protože si povšimněte, že ty dlažební kostky jsou poskládány do toho vějířku jako za starých časů. Díky nové plničce na CNG získal dopravní podnik v této věci nezávislost. Doposud totiž dojížděl roztlačený plyn do sousedního Jablonce nad Nisou. Přitom z celkové stovky autobusů jich je 38 právě na CNG. Ruku v ruce s tím jde samozřejmě ekologizace veřejné dopravy, která je prostě dlouhodobým trendem, kterému se nikdo z nás, ať chce nebo nechce, nevyhne. To znamená, my i nadále budeme posilovat počet autobusů na CNG a je to cesta, kterou se strategicky vydáváme a hodláme v tom pokračovat. S blížícími se prázdninami plánuje dopravní podnik také další změny. Ty se týkají jízdních řádů. My každoročně vlastně o letních prázdninách omezujeme provoz. Omezení se týká především zrušení školních linek a nějakého zrušení školních spojů na běžných linkách. A samozřejmě s tím spojený na páteřních linkách, jako jsou například 12, 13, 24, 26, tak tam půjde o prodloužení intervalu mezi spoji v přepravních špičkách o 1 až 2 minuty. Pokud byste do jízdních řádů rádi nahlédli, v plném rozsahu je najdete například na webových stránkách dopravního podniku. Parkovací místa ve městě jsou většinou nedostatkovým zbožím. V jedné části Liberce jich teď ale 9 přibylo. Kde? Dozvíte se v následující reportáži. V Oblačné ulici na sídlišti Hvězdná se městu podařilo vyřešit 2 problémy najednou. První se týkal zdejší opěrné zdi, která už byla v havarijním stavu. Ta ulice nám prostě ujížděla, mohlo tam dojít ke zranění. Museli jsme odstranit ještě jednu polozbořenou garáž. Tehdy si tam hasiči dělali cvičení, to bylo zajímavé, adrenalinové. Ale každopádně jsme vlastně přistoupili ke generální opravě té opěrné zdi a zároveň jsme mohli vytvořit 9 nových parkovacích míst, které obyvatelé té ulice Oblačné opravdu velmi nutně potřebují a samozřejmě to přivítali. Jestli je parkovacích míst ve městě dostatek, jsme zjišťovali přímo u řidičů. Jelikož my sem jezdíme často i k lékařům, mám autistického syna, který má i nemocný srdíčko, takže prostě jezdíme opravdu často a je problém tady zaparkovat. Většinou to řešíme nákupní centra, anebo prostě tady ty automaty, které jsou drahé. Mně připadají dostatečné. Co já potřebuju, tak určitě mám vždycky kde zaparkovat. Určitě bych uvítal další. Myslím si, že je dobrý, že město se zbavuje hlavně těch vraků, který jakoby zabírají zbytečně určitý místa, ale vždycky se hodí víc. No. A teď slíbené překvapení. Kromě pravidelného okénka týkajícího se technických služeb vám totiž nově budeme přinášet i pravidelnou rubriku ze zákulisí města. A neodstartuje ji nikdo jiný než primátor Jaroslav Zámečník. Primátor Liberce má mimo jiné na starosti územní plán města. K tomu, aby se dokonale seznámil s každým zákoutím, využívá pro někoho možná překvapivý způsob. Ulice Liberce totiž brázdí na svém milovaném skútru. Už od roku 2019 od jara vlastně se bavím tím, že buď to po pracovní době, nebo o víkendech objíždím město. To právě třeba na upozornění občanů, že tam či onde je špatná silnice, nebo někde jsou nevyvezeny kontejnery, anebo nějaké jiné závody třeba na veřejném osvětlení. Takže spojuju vlastně zábavu
s něčím užitečným. Řidičský průkaz na motorku získal primátor už v mládí, takže v tomto ohledu není žádným nováčkem. Jak jsme se dozvěděli, zážitkem pro něj mnohdy není jen jízda samotná. Třeba člověk vidí čas od času i zajímavé věci, třeba zvěř přes cestu, ježek, zajíc nebo veverka, nebo cítí zajímavé věci, krásná vůně, buď to kvetoucích stromů, no a nebo grilování buřtů a podobně. Kromě skútru fandí i cyklistice. Zahlédnout byste ho tedy mohli například i na nedávno zakoupeném elektrokole. A to je pro tentokrát vše. U dalších novinek z Liberce se uvidíme opět za týden. Podíváme se například na to, jak se proměňuje prostranství vedle kulturního domu. Do té doby se mějte krásně a brzy na viděnou. Liberec pokračuje v projektech takzvaných malých zásahů. Ty mají ve městě zlepšit klima anebo zasakování vody. Teď těmito úpravami prošel například prostor před libereckým kulturním domem. Se snažíme najít v centru města lokality, kam můžeme opět vrátit stromy. Není to lehké, protože ve spoustě míst chodníků je řada sítí, různých kabelů, plynovodů a zákon říká, že to nesmí přijít na sebe. Nicméně tady jsme našli bezvadné místo, kde jsme naplánovali vsazení 12 platanů javorolistých. S tím, že celý zbytek plochy bude z matového povrchu. To znamená, částečně se kolem tomu bude zasakovat a bude to příjemnější, bude tady stín a bude takový odpočinkový místo vlastně u vodního prvku. Přibude tady ještě lavičky a přibude tady ještě vodní pítko. Podle radnice je zásadní, aby část města byla ve stínu a aby se začalo lépe pracovat s vodou. Ta složitá konstrukce, která je pod tím, co vlastně občané neuvidí, způsobilo tak, aby se stromům dobře dařilo, aby dobře prosperovali, to je na jedné straně, zároveň dávali stín a zároveň jsme tady z větší plochy vodu, která spadne na místě, zasakovali těm stromům. A celé místo, já doufám, bude působit tak svěže, zeleně a i tak jako hezkou vlhkost to bude přinášet v horkých dnech do centra. Míst k úpravě by se ale po Liberci našlo více. Město chce proto v projektu malých zásahů pokračovat i nadále. Budeme hledat další místa. I jeden strom do centra má velký význam pro to zlepšení klimatu a zlepšení té pohody a veřejného prostranství. Změna prostoru před kulturním domem vyšla Liberec na několik set tisíc korun. Aneta Punčochářová, televize RTM+. Jizerské hory mají turistům stále co nabídnout. Pohled do krajiny si dnes lidé mohou užít hned na několika vyvýšených místech. Například nad Albrechticemi v Jizerských horách se teď tyčí z Brusunová rozhledna. O tu rozhlednu jsme usilovali od roku 2013. Čekali jsme na nějaký dotační titul česko-polský a už jsme tomu ani nevěřili, když jsme v roce 2019 dostali 200 tisíc euro z Evropské unie. Atraktivita našich Albrechtic zase vzrostla, protože máme tady protrženou přehradu. Na sousedním Špičáku je známý bike park a teď tady je k tomu rozhledna a další rozhledna vyrostla na Malém Špičáku. Konstrukci rozhledny tvoří kombinace oceli a dřeva. Pan starosta tady chtěl mít něco zajímavého. Tak jsme přemýšleli
No, vzniklo tohle, to v podstatě mělo to určitý vývoj, protože kolem rozhleden dělají lešení. A my jsme říkali, no tak tu rozhlednu postavíme jako lešení. Těm lidem jsme chtěli nabídnout, aby tady vlastně byla propojený jedna rozhledna, druhá rozhledna, třetí. Tak jako to bylo dřív, vlastně kolem Jablonce bylo mraky rozhleden, tak jsme v tom chtěli pokračovat. Z více než 20 metrů vysoké rozhledny se teď mohou návštěvníci pokochat malebnými výhledy na Jizerské hory. Mně se líbí, protože je vysoká. Mně se líbí ty hory z hora. Líbí se mi, protože je hezky barevná, jako hezky dřevěná, je z hezkýho materiálu a má nahoře hezký výhled. Rozhledna se mi líbí hodně, protože je vysoká. Na to, že to vlastně není jako špičatý kopec, ale je to vrch, světlý vrch, tak je vidět daleko, je vidět do Polska, je vidět Pramen Labe, Labská louka, Sněžný jámy, Violík, je vidět taky Bezděz, je vidět Tábor u Lomnice nad Popelkou, takže fakt překvapuje veliký rozhled. Od našeho parkoviště u Hany, který je označený, tak je to zhruba kilometr, takže i ty nejmenší sem dojdou. Na výstavbu rozhledny mohla přispět i široká veřejnost, a to symbolickým nákupem jednotlivých schodů v hodnotě 2000 korun. Hana Klaciková, televize RTM+. Letos si připomínáme 150. výročí narození a 80. výročí úmrtí významného českého malíře, krajináře, symbolisty a básníka Františka Kavána. Rozsáhlá výstava v hlavním prostoru oblastní galerie Liberec tak ukazuje řadu jeho děl, několik z nich i v novém světle. Obrazů zde v galerii ke Kavánovi máme zhruba 130, takže návštěvník, pokud se bude vracet do galerie nebo do naší výstavy, tak v průběhu trvání té výstavy budeme i obměňovat některá díla, takže vlastně seznámíme veřejnost ještě s dalšími díly, které nejsou vlastně k vidění. Ale podrobně o uměleckých dílech jistě poví pan doktor Luštěnec. On se věnoval krajině, ale musíme si uvědomit, že tam docházelo k velkým posunům. Kaván začíná jako realista, vlastně tu linii realistické krajinou malby dovádí k určitému vrcholu, konec konců to vidíme na tom krásném obraze, který je tady za mnou. Ale on se pak věnoval také symbolismu, tíhnu k té dekadentní skupině kolem Jiřího Karáska z Helhovic a další. A myslím si, že to bylo období, které v minulosti bylo velmi podceňované. Dneska se ukazuje, že právě tohle období bylo nesmírně významné. Výstava nese název Podmrak, a to jako stejnojmenný obraz, kterému se ve světě dostalo velkých ocenění. Vedle obrazů naleznete v galerii i další předměty spjaté s jeho osobou. Osobnost Kavána jsme chtěli přiblížit právě v jeho všech vrstvách, to znamená osobnost výtvarnou, literární, ale samozřejmě i zde máme celou řadu jeho dotýkaných předmětů, takže zde uvidíte paletu, ze které maloval, korbel, ze kterého pil, ale také i jeho osobní korespondenci a také návštěvníci budou moci nahlédnout i do jeho soukromého a osobního života. Zajímavé jsou například fotografie jeho rodičů anebo manželky. Pokud tedy patříte k milovníkům českého umění, nenechte si výstavu našeho krajináře ujít. Přístupná je do 3. října letošního roku. Martina Škrabálková, televize RTM+. We'll be right back.
krásný den, vítejte u nového vydání Jabloneckého magazínu. Dnes se budeme věnovat sportu. Víte totiž, že se ve městě otevřelo nové hřiště, které nabízí zábavu pro celou rodinu? Pokud ne, my vám rádi prozradíme detaily. Pojďme na to. Pátek 25. června byl pro oblast sportu v Jablonci nad Nisou tak trochu slavnostní den. Město totiž otevřelo nové a ve městě zároveň jediné discgolfové hřiště, které se nachází v Srnčím dole, kde je krásná příroda. Já si myslím, že co jsem měl zprávy, tak ve své podstatě zhruba 10 let se o tom tady hovořilo. A my jsme se propojili s tou místní komunitou, s Adamem Novákem, pak následně panem Jankovičem a dalšími. A zjistili jsme vlastně, že ta investice není příliš nákladná. A zároveň, že máme úplně úžasné místo, což je aktuálně Srnčí důl jako takový, kde můžeme ve své podstatě relativně za malých nákladů vybudovat velmi kvalitní devítijamkové hřiště, které dneska otvíráme. Vůbec lokalita Srnčí důl je úžasná, fantastická. My když jsme si to procházeli ještě s kolegou Pavlem Bricklerem, který je současně taky designérem tady toho hřiště, tak jsme byli úplně nadšený, jo, protože tady to hřiště je velmi členitý, nabízí spoustu možností navrhnout různé jamky, různé obtížnosti, a věřím tomu, že se bude líbit. Řada z vás si ale možná položila otázku, co to vlastně disc golf je. Vysvětlení pro nás má právě autor hřiště. Už v tom názvu se objevuje slovo disc jako lítající talíř nebo frisbee a golf, tak to je to po tím si představíme klasický golf nebo minigolf, případně fotbal golf, ale disc golfisti využívají pouze tu mechaniku, což je vlastně umístit ten lítající talíř na co nejmenší počet hodů do koše. A takhle třeba v tom Srnčím dole se obchází těch 9 jamek a vaším úkolem je zahrát na co nejmenší počet hodů celý to hřiště. Nové discgolfové hřiště v Jablonci nad Nisou rozproudilo i aktivitu členů místní discgolfové komunity. Ta ještě před otevřením hřiště čítala okolo 50 až 100 hráčů. Z této základny vznikl oficiální discgolf klub Jablonec. Jehož představitelem je Adam Novák. Jablonecký klub byl založen na konci května, kdy jsme se dozvěděli o výstavbě nového hřiště discgolfového a přišlo nám takový dobrý nápad založit ten klub i vzhledem k tomu, aby se rozrůstala členská základna v Jablonci a ten discgolf byl propagovanější a dostal se tak víc do povědomí občanů Jablonce, nebo nejenom Jablonce, celého Jablonecka. Do klubu se může přihlásit každý, od dětí až po dospělé. Je to tedy sport opravdu pro každého. Celkově ta komunita discgolfová se tak jako prolíná, je to sport úplně pro každého, takže ať se nebojí se k nám přihlásit a hlásit do klubu se můžou buď přes e-mailovou adresu dgc.jbc@seznam.cz a nebo na facebookových stránkách nás určitě najdou Disc Golf Club Jablonec. My teda doporučujeme pro ty děcka třeba od těch 5 let, to už je pod větší kontrolou třeba v doprovodu rodičů, nicméně děcka třeba okolo 10-15 let si ten sport zahrajou úplně krásně taky. V tuhle chvíli vstupné je samozřejmě zdarma, protože Srnčí důl jako takový je celkově zdarma jako areál sportovní, přírodní, to znamená naplňujeme i naše v uvozovkách vize, které máme, že většina společnosti by měla mít kde sportovat a neměla by za to platit. Pokud nebudou mít vlastní disk, tak samozřejmě si ho budou muset půjčit a tam bude zálohový systém. To znamená v zásadě, není to tak, že bychom na tom chtěli vydělávat, ale vzhledem k té ceně disku a nutnosti jeho vrácení, tak předpokládám, že tam bude nějaká záloha 200-250 korun, kterou vlastně ve chvíli, kdy disk vrátíte, tak dostanete zpět. Takže v zásadě i tady by to mělo být prakticky zdarma. Disky budou k dispozici v půjčovně umístěné v budově sportu Jablonec na Střelnici, která bude otevřená od pondělí do pátku od 8 do 20 hodin. Víkendové výpůjčky pak vyřeší systém, v pátek vyzvedneš, v pondělí vrátíš. V pátek 25. června si hřiště přišli vyzkoušet žáci jedné z jabloneckých základních škol. Hned v neděli tady potom proběhl první turnaj, a to pod záštitou náměstka Davida Mánka. Město tak odstartovalo pravidelné pořádání turnajů pro širokou veřejnost, ať už budou součástí České discgolfové ligy nebo Disc Golf Shop Tour. Plánujeme někdy v září aktivity, které budou souviset nejenom s discgolfem, ale s určitým naplněním různými formami
činností v rámci Srnčáku pro mateřské školy i základní školy, takže v zásadě si to můžou přijít kdykoliv vyzkoušet i základní a mateřské školy a například právě děti ze základní školy Pasířská podle mého tady budou velmi často, jako to byly doposud, protože sem chodili samozřejmě běhat, řeší atletiku a podobně, tak teď budou mít vlastně bonus navíc. Pokud jsme vás tímto alespoň trochu nalákali, určitě neváhejte a běžte si disc golf vyzkoušet. Téměř určitě nezůstanete u jedné návštěvy. Tolik k novému discgolfovému hřišti. Věříme, že i vy ho s rodinou navštívíte a užijete si tak společnou zábavu. Já se loučím, mějte se krásně a za týden na viděnou.
Thank you.